Pro novopečené studenty Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava začal první akademický rok. Aby se lépe aklimatizovali na nové prostředí, zorientovali se v kampusu a začali si naplno užívat výhod vysokoškolských studií, připravili pro ně členové Vstavovské unie studentů Ostrava akci nazvanou Survive, čili přežít. Pořadili jsme i infoschůzku pro prváky, kde se dozvěděli, jak funguje jejich systém, co jsou kredity, co jsou stipendia, jak to vlastně na naší škole chodí, kdo je rektor, co je kvestor a podobně. Takže po infoschůzce už každý prvák ví, že Edison není jen příjmení vynálezce žárovky, ale název informačního systému, který bude při svém studiu potřebovat, systému, který se mu stane přítelem i noční můrou. Na Vysokou školu báňskou technickou univerzitu v Ostravě jsem vstupil kvůli tomu, že jsem chtěl studovat management a ekonomiku. No a keďže táto škola ponúka veľké možnosti cestovania po svete, ďalšie možnosti študentského vyžitia, prípadne rôzne študentské organizácie, tak si myslím, že to bol asi hlavný dôvod, prečo som sa rozhodol pre túto školu. Ja dúfam, že na Vysoké škole Baňskej zažijú nejaký studentský život pořádny, což som si nezažila na Gimplu, pretože som bola spíš pilná studentka. A taky dúfam, že sa naučím spoustu nového v oborech, ktoré mě zajímá, což je hlavne chemie a fyzika, a že by mě teoreticky mohla připravit na jinou vysokou školu. V prostorách minigolfu u porubských vysokoškolských kolejí se prváci prostřednictvím takzvaného studentského městečka seznámili se studentskými organizacemi, které na ostravské technice působí, mohli zasportovat, osvěžit se a poslechnout si koncerty kapel ze soutěže University Band Contest a přitom všem střebávat nové informace od zkušenějších a ostřílenějších kolegů. Už tedy nějaký rok tady na univerzitě mám s sebou a ze zkušeností můžu jen potvrdit to známé, co říkáme, že život se dá promarnit, prožit anebo véžbe. Survive znamená přežít, což je jedno také z hesel Susky. Přežít, zažít a vyhrát. To záleží i, když si vezmete vysokoškolský život, tak musíme ho nějak přežít. A nejlepší je, když ho přežijeme společně.